Milí diváci, vítám vás u pořadu Bible pro dnešek. I dnes je mým hostem biblista Jiří Beneš. Jiří, zdravím tě. Dobrý den. Jiří se věnuje Starému zákonu a hebrejštině na Husické teologické fakultě a také na teologickém semináři Církve adventistů na Sázavě. My budeme pokračovat v poznávání knihy proroka Jeremiáše. A já bych rovnou tedy vstoupil do tématu, to dnešní téma můžeme nazvat vnitřní i vnější krize. A já bych se tě, Jiří, chtěl zeptat, v tom druhém verši, ve druhé kapitole se říká: jdi a provolávej v Jeruzalémě, toto praví Hospodin, připomínám ti zbožnost tvého mládí, tvou lásku před sňatkem, jak jsi za mnou chodila pouští, zemí neosívanou. Tady Pán Bůh připomíná Izraelitům tu původní zbožnost. Jak se to stane, že ta zbožnost vymizí? Jak to, že v jejich národě najednou Pán Bůh musí připomínat něco, co by mělo být jakoby samozřejmostí? Tak bychom možná mohli říct, že tam hrají roli tři takové aspekty. Jedním aspektem je to, že ta prvotní zbožnost je hodně emocionální. Takže když ty emoce vyprchají a když nastoupí takové racionální uvažování, tak jaksi se hroutí ty první postoje, pokud to člověk neudrží nějak jinak. Potom bychom mohli říct, že tam hrají roli i vnější nějaké okolnosti, že se ten člověk nebo ta komunita s tou prvotní zbožností žije v nějakém prostředí, které na ní působí a ono tomu prostředí podléhá. Každý z nás prostě tomu prostředí podléhá. A to také umožňuje, aby ta prvotní zbožnost zanikla. No a to třetí, co destruuje tu původní čistou zbožnost, je to, že člověk najednou začne hledat ještě jiné zdroje a že to chce trošku využít pro sebe, aby z toho něco měl, aby si to mohl užít, aby dělal to jenom to, do čeho se mi chce, nebo to, co sám uznám za vhodné, že mám dělat. Jo? To znamená sám si to určovat. Tím taky člověk destruuje tu čistotu toho svého prvního přístupu. Velice překvapující je 8. verš té druhé kapitole, kde je napsáno: kněží se nezeptali, kde je Hospodin. Nepoznali mě, kdo se obírají zákonem. Pastýři mi byli nevěrní. Proroci prorokovali skrze Bála. Chodili za tím, co není k užitku. Tady, když to člověk čte, tak se řekne, jestli to vůbec je možný, že kněží, kteří měli uctívat a vyvyšovat Hospodina, tak jsou ochotní prorokovat skrze Bála. Co podle tebe bylo tak přitažlivé na tom náboženství těch okolních národů, že ty kněží do tohohle prostě spadli taky? To se těžko dneska konstruuje, nebo těžko se to dneska říká. Asi v tom hrálo roli to, že ten baalismus byl hodně rozšířený, že to bylo masové náboženství, že to pronikalo do toho Izraele velmi silně a že ten Izrael byl hodně izolován, jo? Takže tomu podléhal právě proto, že to bylo masové, že to dělali všichni, že to bylo módní nebo že to bylo moderní, třeba moderní přístup. Takhle Jezábel se snažila prosadit baalismus jako moderní typ náboženství oproti tomu zastaralému hospodinovskému kultu. Jo? Takže to tam určitě nějakou roli hraje. Pak v tom hrají určitou roli emoce. Ten bálovský kult byl jakoby hodně položen na to, aby strhl ty vyznavače. To znamená, že on je vnitřně obohacoval, kdežto ten hospodinovský kult mohl být strohý a ten vnitřní užitek z toho ten člověk tolik necítil. No a potom ten bálovský kult používal různé magické praktiky, které někdy fungovaly, někdy ne, ale v okamžiku, kdy to zafungovalo, tak tam byl vidět nějaký efekt, kdežto u toho uctívání Hospodina tam mnohdy ten efekt je dlouhodobý nebo není příliš patrný. Takže i to asi napomáhalo tomu, aby ten baalismus byl vnímán jako takový poutající pozornost nebo zajímavější, než je to uctívání Hospodina. Ve 13. verši 2. kapitoly je zmiňováno dvojí zlo. Je tam napsáno: opustili mne zdroj živých vod a vytesali si cisterny rozpukané, jež vodu neudrží.
Co se myslí tím, že tedy si vytesali cisterny a které tedy neudrží vodu? Je to psáno v poezii? Co to znamená? No ano, je to vlastně metafora, kterou se chce charakterizovat to jejich náboženské počínání. Jo, oni to náboženství nechtěli mít v takové podobě, aby jim ho určoval, aby jim jejich víru a jejich činy určoval Hospodin. Oni si to chtěli určovat sami, oni se na tom chtěli nějakým způsobem podílet. To znamená, oni nechtěli pít z čistého pramene, to znamená, nechtěli být závislí na tom, co přichází odjinud. Oni chtěli mít jistotu, chtěli mít k dispozici to, z čeho pí, chtěli mít ten pramen okamžitě po ruce a potřebovali tedy se nějak zmocnit toho, co přijímají nebo z čeho žijí. To se metaforicky vyjadřuje. Vykopali si cisternu, to znamená nádrž, aby to, co chtějí a z čeho žijí, měli vždycky k dispozici, aby to měli vždycky po ruce. Jo? Akorát, že ta nádrž v té době, dneska je to samozřejmě jiné, že jo? Nebyla těsná, takže oni tam sice v období dešťů tu vodu zachytili, ale ona jim mohla vytéct taky. A většinou vysychala nebo vytekla nebo se zkazila ta voda, což samozřejmě zase tak velkou roli pro ně nehrálo. Ten pocit, že to mám k dispozici a že kdykoliv potřebuju, to můžu zaslechnout, ten byl silný a ten přehlušil to, co tady říká ten prorok. Ale tohle to lze vlastně vstáhnout i do dnešní doby. Nic se nezměnilo, protože i dnešní náboženský člověk má potřebu mít to, co potřebuju ke svému životu k dispozici a obvykle to má k dispozici v Biblii, anebo to má k dispozici v nějakém náboženském prožitku při bohoslužbách. Jo, takže my bychom asi se z toho měli poučit v tom smyslu, že bychom neměli tu Bibli používat jako, jak říkával profesor Heller, jako krabičku, ve které jsou olejovky. Když na ně mám chuť, otevřu si to a můžu se najíst. Hospodinovo slovo neslouží jako krabička olejovek. Jo, to přichází tehdy, když Hospodin chce promluvit, a ne tehdy, když já rozhodnu, že se tím budu sytit. To je hezky řečené, děkuju. V 18. verši jsou zmiňovány dvě řeky, Nil a Eufrat, a Pán Bůh tam vyčítá, co máš teď z cesty egyptské, z toho, že piješ vody Nilu, co máš z cesty asyrské, z toho, že se napájíš vodami Eufratu. Co se tím chce říct, že tedy se napájejí buď tou, anebo tou řekou? V takové prorocké zkratce je tady naznačeno, že kořenem nebo základem toho náboženského systému egyptského nebo mezopotámského jsou ty řeky. Jo? Celé to náboženství je založeno na té závlaze, kterou způsobují ty řeky. Takže mluvení o Eufratu a o Nilu je mluvení o základech toho jejich náboženství. A Hospodin se tady vlastně ptá, jak to, že ty se nenapájíš tím, co ti říkám, ale že se napájíš tím, co přichází z tvého okolí. To znamená z těch náboženských systémů, které na tebe nějakým způsobem útočí. Jo? A tohle to se tam objevuje v různých variacích, i v tom předchozím textu o těch pramenech a cisternách, tak vlastně tato myšlenka tam byla řečena. Jo, je to varování před tím, aby člověk ty náboženské systémy vnější nebral vážně, aby neparazitoval, jo, aby nežil z cizího, aby žil z toho, co mu dává Hospodin. Děkuju. 31. verš, který jsem si tady poznamenal v té druhé kapitole, zní takto. Vy toto pokolení hleďte na slovo Hospodinovo, což jsem se stal Izraeli pouští nebo zemí temnot. Proč můj lid říká, chceme mít volnost, k tobě už nikdy nepůjdeme? A mě to připomíná, že občas se setkám s člověkem, který řekne, no já... On to třeba neřekne úplně takhle, ale je to v pozadí cítit. Já se nechci stát věřícím člověkem, protože kdybych uvěřil, tak se stanu nesvobodným. Jakoby musel bych dělat věci, které nechci dělat. Jo. Jak tohle to vnímáš ty? Je věřící člověk svým způsobem, my jsme taky na to narazili, nesvobodný? A nebo když věří, tak vlastně má svobodu? No je to... Asi na delší povídání, ta otázka je taková hodně komplexní a jak si správně Jindřichu říkal, tak ono to prosakuje i do dnešní doby, že ty jejich problémy jsou vlastně nám velmi blízké, nějak vnitřně jim rozumíme, takže se můžeme vžít i do toho textu a lepší tomu rozumíme přes ty naše zkušenosti nebo
to naše vnímání. Skutečně zvnějšku to vypadá, že o tu svobodu přicházíme. Ale tam je otázka, jak si tu svobodu definujeme. Jestli svoboda je to, že já si rozhoduju o tom, co budu dělat, pak o tom můžeme přicházet. Ale v okamžiku, kdy se člověk zamyslí nad tím, jaké důsledky má, když já si rozhoduju o tom, co budu dělat, a že ty důsledky jsou obvykle negativní, tak potom ten věřící člověk ví, že je lepší, aby o tom rozhodl někdo, kdo ví, co je pro mě lepší a na co já nedosáhnu. Takže věřící člověk se jakoby v důvěře Hospodinu vzdává části svých svobod, protože to vzdání se té možnosti o sobě rozhodovat je lepší varianta, protože tím dávám jakoby do rukou svůj život někomu, kdo zná ty moje cesty lepší a kdo je bude lepší určovat. Takže já se de facto vzdávám části svých svobod proto, abych byl mnohem svobodnější, než ve skutečnosti jsem. Jo, protože najednou zjistím, že se přede mnou otevírá úplně nová perspektiva, ve které dostávám úplně jakoby nové šance nebo nové příležitosti. Takže když se vrátím k tomu, co jsem říkal na začátku, záleží na úhlu pohledu. Lpím-li na svých vlastních svobodách, cítím se omezen. Nelpím-li sám na sobě, ale odevzdám-li se, budu osvobozen. A to není jednoduchý, že? To není jednoduchý, přesně tak. Závěr té druhé kapitoly, a vlastně my se blížíme i k tomu našemu závěru. Tady je zmiňován Egypt a Asýrie a 37. verš říká, vyběhneš odtamtud s rukama nad hlavou, neboť Hospodin zavrhl to, veď doufáš, s nimi neuspěješ. Tady zaujalo, co to znamená, že odtamtud vyběhneš s rukama nad hlavou. Co se tím chce říct? Tady zase narážíme na to, že ty prorocké texty jsou psány poezií. Ta poezie není příliš dostupná, ale zase je po určité soustředění se velmi srozumitelná nebo velmi jakoby přenosná. Podle mého soudu je to panika. Jo? Vyběhnout od někud s rukama nad hlavou znamená vyběhnout v panice. To je najednou člověk je úplně jakoby ožebračen, nemá kam by šel a nemá s čím by pracoval, takže se mu všechno rozbilo. To se asi zřejmě chce říct. Jiří, děkuji za tvůj čas. Bylo milé tady ve studiu s tebou sedět a otevírat některé texty knihy proroka Jeremiáše. Ještě jednou děkuji. Já děkuji za tvé výborné otázky. Milí posluchači, pro vás i dnes mám tady dvě otázky, nad kterými můžete popřemýšlet, můžete o nich diskutovat. Ta první otázka, dává vám víra svobodu, anebo cítíte spíše omezení? Taková otázka hodně na tělo. A druhá otázka, co je podle vás dnes největší příčinou toho, že se zbožnost vytrácí? Můžete nám napsat na mailovou adresu biblepro-dnešek@hopetv.cz. Napište nám vaše postřehy, doporučení, rádi vám odpovíme. Mějte se hezky a naschledanou.